tenisový zpravodaj se vrací za banánovým mužem a jistým šampionem. Jistý šampion, takže to nejrychlejší šampion v dějinách štít na Open po 4 zápasech je vymalován, takže malíř by to nezvládl rychlejc. Tak chci poděkovat organizátorům, že poslali pozvánky pouze určeným. Takže jak tady nepřijde Máca, tak ostatní se dostávají do hry. Dobře jsem to podmázl, že se to dostalo pouze někomu. Tak Fako tady, Fako měl slíbený barák tím, že poslední a už hraje rozhodnutý zápas, tak nedostane barák, co dostal tady šéf. Fako, to by jen naslíbil barák? Ne, právě. Kudy? Jako co, když to skračuju, nebo něco takového? No. Ty vole, fakt ukáž mě ten barák, já to klidně skračuju, vole. Že fakt ušetřil barák. Co ušetřil tady šéf? Podplácím, nevím nic. Tady se nepodplácí, to je férové. Tak to má být. Pak to tak dopadá.